Tak já vás zdravím u nového dárka z Dungeons Community modpackem, což je celá řada drobných módů, úprav, skinů a nových hrdinů do hry přidaný takhle, aby to nezjednodušovalo tu hru. Přežili jsme poslední dva updaty, ten poslední přidal dokonce i čínskou lokalizaci, takže hra se jenom rozšiřuje po světě, to je jedině dobře. A dneska tady máme hory, protože tam je nejmenší číslo. A půjdeme tedy do hor s Revenantem Johnem. Falonem, Sebemrskačem, Flagellant, teda, když si dáme Fana Falconera a Scarlet, bude léčitelka, tedy healerka, vetešnice a bude ještě sbírat poklady. Takže jdeme si nakoupit tu provizi, tak tady to bude dlouhá, takže to bude asi hodně dobrodružný, ale budeme muset prodat nějakou cetičku, tak už to vidím, tahle ta bude pryč, tahle ta taky. Ty louče. Je to dlouhá, takže pozor na to. Pozor na to. Ještě budeme prodávat. Ještě a zbavím se. Zbavím se asi těch bot. Tak si rád nechal. 10% zdraví, tak se taky zbavíme. Takže tady doplním louče, tam usunu si nějakou tu vodu, ke bylinky ještě, tak tady vodu uberem a vezmeme si do Tavern Defense, a nemůžem tady nic, nějaký obvaz, asi, a ještě pro jistotu lopatu, jednu tak. Jdeme na to. Je to komunitní mod, tyto hory je tam přidaný modem. Je to skvělý. Ta komunita nezahálí a pořád tvoří tyto nové přídavky, stejně tak jako nové hrdiny, máme se na co těšit, tak pojď ty. Ty prázdný, podívejme se. První bitka. Oj, ježiš Krista. Co to tady je za týpka? A my tě jakhle hetka lajznem. A, on má rezit, ale krvácí. Joj. Ty mají velké poškození. Psi, tak. Skvěle. Tak pořádně ho sekni. Toho vlka, tak to se zbavíme. No, výborně. Bacha na to. Sněžnej muž útočí 12. Oj. Já bych tady použil lukostřelce Falconera, tak. Oj. Výborně. A už je tady léčení. Tak. Tu máš ty. Joj, on se vyhnul.
jedovaté spory a už to dalo nemoc. Pěkně. Ale tak si vybral tady antikvariantku. Tak se na to podívejme. A jo, budeme léčit. Za pět. To bylo pěkné léčení. Oj, ještě jeden útok. Mrazivé spory, tak to je taky nová záležitost. Měl jsem vzít toho. A ten už padne na tu sněď. Pojď do něj, ne. Tak, vyšli sokolíka. Finista jasného sokola na něj, to chce. Ale. Vítě, takhle seknem. Tak. Já tady bohužel musím hnedka vyhodit tu lopatu. No projdeme ten, asi ten vršek. Jo, další borec. Pět nová. No i sněžnej muž. Snowman. Tak pojď na něj, ne. Jak to teda je? Krvácení údej. Za 10. Inspiration and improvement. On to je mražák, ne? Má nějakou berlu mrazilku. Či co to má? Oj. My ti dáme jaké sněď. Rezistence. Aha. Dobře. Za 11. Další sněď. Rezistence. Pojď do něj za 8. A ještě jednou. Pěkně, ten revenant je velice povedená postava. Tak na jí nám zůstala tahle ta hromada. Pojď na něj. Škoda buffnem. Uf, má zpětný útok. Trošku poléčíme. A pojď do něj. Oj. Hromada odolná. Tak znova ta. Pojď do něj. Tak. Nebo do ní, do ty hromady. No, tak tady to je prostě lístek ze žurnálu. Není, kam dál, není. Není nic, není, jo, musím to bohužel odhodit pryč. Smím zapomenout to brát to ve tešnici. Každopádně antikvariantka to prostě musí sbírat, tak opět nové potůrky, tak. Pěkně. Ale tyhle ty nebudou krváce, protože to jsou kostlivci, tak prostě nemají z čeho. Tak my si trošku nabafujem. Tebe se zbaví. Tebe taky. Žádný problém. Trošku poléčíme. A pojď do
Tak, teď to není kam dávat. Opět to samý. Ne, budu muset ty lahve vyhodit. Prostě... Určitě nevyhodím jídlo. To... Jsem zapomněl, nebo? Tam něco bylo? Není nic, nic nevadí. Myslel jsem, že jsem tam zapomněl nějakou truhličku. Možná nějaký buk. Těžko říct. Nevadí. Jdeme dál směle. Tím se na tom hrdinové poměrně dobře, tak bednu zatím necháme. Tady si to projdeme. Oh, opět noví nepřátelé. Newemeny. Tak jdeme do nich. Se zbavíme tady toho pičáka, tak pěkně do domů. O, oh, garde. Tak je vidět, že ten autor neustále vylepšuje. Tenhle ten mod, to je skvělá zpráva vůbec pro všechny. Tak přidáme sněh. Dobře. Uf. Mražá, o, nám rozhodí sestavu, což je nepříjemný. No, takže si musíme tady nějak poradit. Přidáme ještě snětí není nikdy dost. Tak uvidíme aspoň ten útok. Tak Revenant odolal. Odolal znova. Výborně. Za 4 je to odolný nepřítel. Přidáme, tak. Doufám, že se zbavíme. Zlikvidujeme to garde. Výborně. Teď to ztratí. A jdeme do něj. To má odolnost, rezistenci, to nevadí. Další útok, nepříjemný. A dobře, tady nám to dalo. Tak může se posunout na své místo, kde nám to tak. A jdeme do něj. Za 6. Za 3. Tím prostě ukusujeme. Pokouská ten jeho život. Po obou. Tak, tohle zlikvidujeme. Tak,
zabijeme i tebe. To je tady nějaký zbytek. Tak do toho. Pěkně. Ten Revenant, ten se mi líbí čím dál víc, ta postava to. Za 4. Si to dalo nějaký debuff, ale to unese, tak zlikvidujeme. A podo ní. Tak. Peníze tady budeme vyhazovat. Si vezmeme, zatím nebudu vybírat tu truhlu, ale jdeme dál. Trošku si přisvítíme. Cílem je 100% bitev v místnostech projít, tak pojď. Přisvítíme radši. Já mám průzkum. Teď naskočil scouting, tak teď je průzkum konečně a vzadu čeká boj. Tak se na to podíváme. Tak to, ježiš, já to chtěl nechat být. To musí otevřít. Tak. Kdo pak má teďka nejvíc? Ty má 60. To byl výborný. A tady mám ještě přiškrtnu. Tak. 4 vlci. Plnej wolfish revír. Tak. Po obou. A pěkně. Za 11. Pozor, tak ta vynechává. Ty se hlásí ta nemoc. Chudinka Scarlet. Už je za půlkou života. Už se dát si pozor. Další útok na Scarletku, tak ajajaj, další to, ty mají obrovskou rychlost, tak tebe zlikvidujeme. Rychle obvaz. Se trošku poléčit. Do obou, výborně. Vynechává i sokolník, tak. Zpět do obou, tak. Nám tady poškodí flagranta sebemrskače, tak aby jsme neradi. Všechno se vešlo, takže půjdeme zpět. Pozor, pozor. Krista. Spadne, ale máme protijet, že si s tím poradíme. Nic nebudeme brát, pouze peníze. Glittering gold, trinkets and baubles. Čeká nás tady
bitka směrem dolů, když půjdeme, tak. Já to vidím tady, nemáme místo, tady zakempíme. Gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship. Přidáme tady buffy. Tak, výborně. Nějaký stres sice zůstal u ty antikvariantky, ale to nevadí. The match is struck. A blazing star is born. Si vybereme. Už jsem to vzal někým, kým jsem nechtěl. Ale nevadí. Další boj, tak pozor na to. Pen chaotik. Rozkrájte ty. Rozkrvácet ho. Nedaří se. Tak ho označíme. Výborně. To nám vynechává, no. A už jsou tady jeho věrní služebníci. Tak vás vítáme. Tady budou hrát s hlavama, buffovat se navzájem. Tak. Nepříjemný protivníci. Že ty nás tady potravujou. No a na snět je krátkej. Plov hlav. Tam žitě jí dali pěkně zabrat. Ty antikvariance, to teda to ve těšnice vstává. Čočky. Vysává i života, no, tak se hýluje tady. Hochu zlatej. Tady někdo musí padnout už konečně. Další garde. Tak. Za 7, to je docela málo. Musíme použít už jednu měnu. Ta na něj platí. Tak. Rozkrvácíme tady ty přední. Další garde. Tak. Podívejme se na to. Další. Hýlování. Skvělé, ten revenant, tak pojď uzdraví ty trochu. Moc to nebylo, no. Nebudíš. A ukáže tu svoji sbírku. Ne, my zautočíme na oba. To garde. Ten sičák. Uf. Slowly, gently.
This is how a life is taken. Si vyvolá znova, tak opravdu neváhá. Za tři, tak. Tak rozkrvácit všechny. Tak. Zasnětit to. Neřáda. Ty. Tak za 17, skvěle. Ojojojoj. Pěkně. Skvěle, se vyhnul. Pěkný kritik, tak to teda. Sátí života. No, nepříjemný. Jojoj. Na oba. The slow death, unforeseen, unforgiving. Skvělá. Oba je zase volá. Ojojoj. Tebe zabijem. Za 8. To je jako vždy si daj garde, tak. Si ukážeš tu sbírku svoji. Těch trofejí, tak. Ne, opět. Oblíbená sněď. Takže zaútočíme. Já ani vůbec nemůžem. Na oba. Prostě klasika. Tokrát už tady do něj jdeme. Skrvácím ho trošičku. Za 8 od Falconera. A 5 garde. Další buffík. Ještě jeden, tak další ukázka své jeho kolekce. Tak poté. Nemůžeme ani tam dozadu. Tudinka ta vynechává, no. Můžeme aspoň tady na toho. Bohužel. Tady budu dávat to garde do nekonečna asi. Ale pojďme do něj. Ta nemoc mu opravdu brání. Tak pojď na něj, tak. Tak a je to. Pěkný, drahý kamínek. Tak. Ten vyměním tady za tu pochodeň.
se nedá nic dělat. Ježiš, on je zvědavý, musí se tam mrknout, no. Nemáme kam to dávat. Aspoň to, ten stříbrnej bonus, tak skvělé. Oh, partička překvapených loupežníků. My se tady nejdřív poléčíme. To pěkně nařízní. Škoda. Tak. Jenom. Tak ta vetešnice tebe pořád asi vynechávat díky té nemoci. Tak. Oj. A ještě biče. Už tři hrdinové krvácejí, ale nevadí. Další salva. A tentokrát to vyšlo v ní več. Tebe aspoň zabijem. Tak, přetáhni toho revenanta, chudáka. A my půjdeme tady do tebe řemdihem. A znovu za 4. To nebylo moc. Za 9. Týpkovi s tou brokovnicí, tak pryč s ním. Pěkně. Monstrous size has no intrinsic merit. Unless inordinate exsanguination be considered. Tady to bude určitě nějaký bonus, ale nemáme nic, ale to je dekorativní. Bonus se nekoná, nevadí. Jdeme dál. Uf, past. Tak jsme ji přežili, tak. Ajajajajajaj. To teda asi ne. Protože tady je spoustu tohoto. Tady se jenom zbavíme hnedka. Ta mrtvola vykrvácí, což je teda zvláštní, ale tím se jí zbavíme. Oj. Tady rozhoděj se stavu. Výborně. No, rezistenci. Aspoň mu to bude přidávat. Polečíme. Další útok na něho střídá. Další je tentokrát, to si to slíznul za 2, ale dobře. Tak, zlikvidovali jsme to. Že taky nějaký zmrzlej vynechává. Zabijem za tu potůrku. Tak po 3, podívejme. The abyss returns even the boldest gaze. Útočíte jenom snětí. Škoda. Vyšleme toho sokolíka na ně. Označíme.
nic, no, tak kam můžeš, jenom sem. Houbele splatný, tak. Tak, sokolík dorazil. Výborně, tady. Nemáme klíček, tak bohužel. Jej. Injury and despondence set the stage for cowardice. Měl použít obvaz. Tak jídlo docela uteklo pryč, prázdná místnost, takže se vrátíme. Ještě past. Je, já to chtěl vzít teďka. No mapa, ta nám je. Scouting, ten je nám platný jak mrtvý mu zimník. Tady ušetří možná ten jeden boj. Nepříjemné je. Oh, a jídlo už padá. No, nás čeká tady stejně. Takže to je vlastně stejný, ale nevadí. Půjdu sem. Doufám, že tam bude nějaký jídlo. Požádný, jajajajaj, se nám ještě setmělo. Opěty. Velice odolní nepřátelé. Tak toho chaotika to... Na něj asi nepůjdu opravdu, protože... Mám dost vystresovat, nemám jídlo, nemám pořádného léčitele ani sebou. Mimo toho flaganta, toho sebemrskače, který může kdyk případek vyléčit, tak... Teď je tady stresu ještě plno. Výborně. Tady ještě vyvádějí ty. Mají gardé, no. Takže můžeme pět na oba. Ajajaj. Padl, no. Si označíme tady sokolíkem ten živoucí kůl, či co to je. Pojď léči. No, moc to nebylo. Přímo na tebe, no to. To je na označeného Falconera. Jo, ještě se tady polečte a vylečte. A...
Uj. Tak tady jsme se jednoho zbavili. Zbavíme se tady toho zbytku. Živuji ho tady. Ty vynech, no. Pěkný. Ty ještě mají zní, no. Tak tebe se zbavíme takhle. Všichni vynechávejte najednou, jistě, no, už má tady otevřené dveře. Tak pořádně vyléč. Nepříjemný protivník. Zabijeme tě tady s tím sokolíkem. Tohle nepotřebujeme. Tady poslední obvaz. To není nic dobrýho. Tak. Se dáme tady do ty bitvy. Škoda, ale štěstí je to prázdný. Máme tady dva tyhle ty smrťáčky a psa vzadu, toho vlka nepříjemného, hryzavého, tak takhle do vás. Samozřejmě ten si jmenuje antikvariantku, že jo, ve tešnici, koho jinýho taky. A my nemáme obvazy už, pozor na to. Precision and power. No a ty si vynechávej pořád. To je skvělý teda. Duš, ještě nechtěj ani vyléčit, jistě. A trifling victory, but a victory nonetheless. Opravdu zpráva dne, ještě nechceš vyléčit. Ještě tady tři ty vlci. Boha jeho. Začneme válcovat. Doufám teda. Ajajajaj. Na chudáka. Revenanta. No a ještě tenhle. To. Tak ještě na něj, no. Ty vynecháš, ne? Ne. Zabij ho. Co? Ty budeš vynechávat, nebo? Co? No. Za 8 to docela šlo. Když nekrvácí, ale tohle jsme se zbavili, tak snad to jenom už ustojíme. No. Výborně, do obou. Ha.
Jacka máme za sebou. Tak. Jsme poléčit i víc. Ale. Krista boha. Ty nic. Co ty mu dáš? Tohle můžeš? Má ještě někdo něco? Tak to je všechno. Oši, vy toho máte teda mizerně málo. Teda. Hodně stresu, to jo. Tady si skočíme vybrat ty dvě bedny. Takže tam něco bude, tak tady je louč. Plus bonus, tak. To se vrátíme. Tady bychom nemuseli přežít tu bitku už. Jdeme tady vpřed. Nás čekají dvě bitvy. Dvě bitvy, tak se vás dám na svý místa. Cílem dnešní výpravy bude určitě přežít. Uf, zrovna ta nejvíc nepříjemná skupinka, Safra. Po štěrech obou. Jo, to. Aspoň toho jsme se zbavili. Toho úřvaného blázna. Tak ty ho nešetřej, toho Flagellanta. Ten se bude mrzkat, že tady opravdu dostává nakládačku. Ale fest. Benchýle přišel o 7 bodů života. Joj, a ještě tady chudinka. Antiquarianka. Další útok tady na Revenanta. Za 8. To snad nemyslí vážně. A ještě ho omráčil. No. Peles, no. Pěkně. Juž. Krista. Tak. Aspoň že co? Ochu, co ty? Musíš poléčit tady sokolníka. Jinak tady padneme všichni. Už. Krista. No, pěkně. Pozbudíme jenom vás. A bofujeme, tak. Borně, aspoň. Tak. Oj. Aspoň je kladný, když krvácí nepříjemně.
útok na sebe, na skače. To vydržíme. Sapě. Musíš ho léčit. Pojď připrav si ten svůj luk, ne? Ty ne. Ty je nabafuj. Že ty popadaj. Tady ty dva. Ojojojojojojojoj. Pojď poznat ho aspoň. Šunce. No pojď všechno do něj. Tak. Pěkně. Tam to dal jeden obvaz. Obvážu tady tu antikvariantku. Dostaneš pochopitelně tyhle dvě jídla. Pojď. Čeká nás nejmín jeden boj, tak. Oh, poslední místnost. Tohle ta byla prázdná, tak podívejme se na ty pavouky tady. Tak. Pavučinu, tak to unese. Takže omráčej. Ojojojoj, tohle je nepříjemný. Máme protijet, ještě máme. Máme. Do obou. Aby nám chudinka nepadla. Podrží při tom dítě. Tak. Na svá místa. Nepříjemně tam má úplně minimum života. A něco jí tam... Krista Maria. Uf. No jdeme na to. Ježišmarja. Ještě si jsou překvapení. No, tak můžeme tady poléčit. Doufám, že nestratím už dalšího hrdinu. To. Tak jdeme do toho. Nekrvácí a nevadí. Tady odolnost. Výborně. Má teda stresu ten. Její ten má stresu, jo? Ještě ho per tady ty. Výborně. Rebe nám. A na oba, jajajajaj. Ještě to neskutečně blbě přehodilo. Trošku léčit tady. Chlape. Ajajajaj, oni mají rychlost jako blázni. Nepříjemný. Já. Krista. Musíme zabíjet tady, to já nemůžu léčit. Třeba ty vinech určitě. No, co jinýho taky. Pojď do obou. Tak,
Dobře. Zbývá jenom jeden. Uf. To je zabiják. To je zabiják. Hodíme akorát debuff. Ty můžeš co? Ježiš Kriste. Ne, ten nechce. Tak. No, aspoň tak. Jojojojojojojoj. Ne, ne, ne. Takhle na tebe. Tohle si vezmeme a je konec dungeonu. Jedna ztráta. Uf, otevřel jsem to tím druhým. No. Treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. No. Takže se vrátíme, bohužel. Zase byla ztráta. Korá. A ztratili jsme tam Falconer, dead. Bože. Co se dá dělat? Fan dead. Je mrtvej. The plume and the pistol. Pak nám to přichází se. Nová postava, ojoj. Harbinger. No, skvěle. Podíváme se ještě, co přijelo. Tak. Sunlight Warrior. Bounty Hunters. Už, Arbalest. No. Tak to bylo dneska všechno. Děláme se dle stresu, tak ten si zaslouží. No, ty nechceš, tak tam dáme tebe. Tady šoupneme tebe, s tebe sem. Jsem, tak. Výborně. No, to je pro dnešek z Darkest Dungeon úplně vše. Bohužel o jednu postavičku jsem přišel, ale co se dá dělat, je to prostě Darkest Dungeon. Tady je další dlouhá, další long mise. No, a děkuju všem za pozornost, díky všem, že se díváte, děkuju i všem za podporu. Mějte se lidi moc fajnově, mějte se krásně a zase příště o Darkest Dungeon s community modpackem tady u mě s namodovanou hrou. Mějte se a díky.